Ještě nedávno Sesské obratiště bylo v rámci stavby ulice k novým obytným domům plně zrekonstruováno. Bavíme se o zastávce Poliklinika Prosek. Krásná moderní smyčka je efektně vtěsnána mezi novou ulici Makedonská a silnici Lovosická, která vede od metra Stříškov do ulice Prosecká v úrovni metra Prosek. A podle Lovosické se tato zastávka také dříve jmenovala. Obratiště je jednosměrné, začíná hned kousíček za křižovatkou doleva a rovnou se dělí na tři části. Manipulační prostor na pravé straně, průjezdná silnice uprostřed a manipulační prostor na levé straně. Na konci se zužuje a ústí na hlavní Lovosickou. Na pravé straně je chodník se stromky a podivnou minirampou, na levé straně pak budova pro řidiče a zeleň okolo. Budova buď nefunguje, nebo se nepoužívá, což bohužel vychází ze situace. Končí tu pouze minibusová linka 151, pouze o víkendu a podle jízdního řádu tady čeká pouze 4 minuty. A přitom je kapacita obratiště velká, je dlouhé asi 50 metrů, což by mělo pojmout i třeba 3 kloubové autobusy. A dřív tu také končilo mnoho jiných linek, jako 134, 146, 186 nebo 201. Vtipné také je, že se oficiálně v obratišti žádná zastávka nenachází. Ale dvě zastávky Poliklinika Prosek najdeme kousek blíž k metru Stříškov. Technicky nejsou nějak zvláštně provedené. Za přechodem prostě autobus zastaví u chodníku. Musí se ovšem uznat, že jsou technicky dobře vybavené. Mnoho laviček, koš a vůči využití neúměrně velká stříška. Aktuální jméno pochází samozřejmě z Polikliniky Prosek, které se dostaneme takhle kousek po chodníku, a tak působí zastávka hodně používaná. Není to tak. V jednom směru je prakticky jenom metro Stříškov, které je ale v docházkové vzdálenosti. Druhý směr už se jako používaný označit dá, ale otázka je, kam se tudy vlastně jezdí. Aktuálně sem teda jezdí linka 151 na Nový Stříškov, Klíčov a Českomoravskou, linka 201 na nádraží Helešovice, Kuchyňku a Letňany a Bakovskou a minibus 295 z Letňan a Čakovic na nemocnici Bulovku, Ládví a domov seniorů Ďáblice. Zastávka není na znamení, ale zasloužila by si to. Obratiště je moc krásné, když se to ještě může změnit výstavbou okolních domů. A je škoda, že je tolik nepoužívané. A lehce nadprůměrná autobusová zastávka pak pocit sráží na 77%, ale pořád obratiště moc doporučujeme. Vybavení naopak hodně přesahuje využití a smyčce se rozhodně nedá nic vytknout, takže za realitu dostává vysokých 81%.